Vítám vás v Praze. Jsme v Malešicích a máme pro vás na prodeji 3+1 vhodnou i hned k nastěhování. Pokud chcete být kreativní, můžete si tuto nemovitost dokonalit podle vlastních představ. Rádi vám pomůžeme s financováním této nemovitosti a s rozhodnutím, zda je vhodná k trvalému bydlení či investici. A společně se uvidíme na prohlídkách.